Welcome, everybody, to the heart of Italian motor racing, Monza. We're here with Formula 2 for what ought to be an extravaganza of excitement and action. Let's head to the start line and get underway. Monza's emphasis on long, fast straights typically rewards a low-drag setup, but teams using that could face some problems in these conditions. Watch out for Parabolica, possibly this track's most demanding corner. We may see cars struggling for grip there. I'm joined by a man who's had many a wet race, Davide Valsecchi. Just how challenging will these conditions be out there on track? Delighted to be here, Alex. Even in this weather, nothing will be easy for them. We may have standing water, which means visibility will be a worry. They just need to stay clear of the white lines and curbs. They can cause you a real problem when it's so slippery. Takže zdravíčko, dáma pánové, já vás vítám u další epizody ze hry F1 23 z kariéry Romana Staňka. A jak můžete vidět, nacházíme se už na Monze. A to z toho důvodu, že předchozí závod v Nizozemí jsem natáčel. Velmi se mi povedl, získal jsem pole position, ve sprintu jsem dojel čtvrtý a hlavní závod jsem vyhrál. Takže jsem nazbíral hromadu bodů, myslím, že mám snad 18-bodový náskok v jezdeckém pořadí a v konstruktorském pořadí jsme druzí a ztrácíme 16 bodů na MP Motorsport. No a důvod, proč teď momentálně nevidíte nic ze zemí, ale Monzu, je to, že nějakou důvodu jsem jim prostě program natáčet si rozhodl, že to natočí tak strašně blbě, že to strašně seká to video. Nevím proč, zkusil se tam něco přenastavit, tak už by to mělo být v pořádku. Ale můžu vám tady ukázat, jak to bude vypadat, nebo jak by to vypadalo. No a jak můžete vidět, video bylo naprosto nekoukatelné, zvuk byl v pohodě, ale to je tak jediný, co bylo v pořádku. Strašně se to sekalo a z toho důvodu jsem se rozhodl, že video nevydám. A místo toho teda už jsme tady na Monze v posledním víkendu sezóny Formule 2. Startujeme ze 8. pozice, to znamená, že jsem se kvalifikoval třetí. A oba dva jestli MP Motorsport je až 19. a 20. No tak, to jsou pro mě velmi dobré zprávy. Vidíte, že je mokro. A co jsem si díval, tak i v hlavním závodě mělo pršet, takže dva mokré závody za sebou, to bude lahůdka dneska. Jasně, jedeme na marky pneumatiky, tak jdeme rovnou na to. Start by šel. Na mokru nemám tak dobrý starty. Ale tak to nebylo špatný. Tady se na to je Novalak. Novalak se roztočil. A je tady rovnou safety car. Nemám rozbitý křídlo, nemám. Křídlo je v pořádku, ale tak to teda nechápu, co se tam stalo. Chudák Novalak je úplně poslední. Vypadá to, že v závodě pokračuje, ale na poslední s rozbitým autem to určitě nebude mít jednoduché. Tady se ještě jednou podíváme na start závodu. Tady z kamery Novalaka, který startoval z druhého místa. Start to byl slušný. Tady se pokusí dostat a ztratil to na ty rovince. No jo, mokro a... A ještě další, ještě se tam vrátil do té tratě, no tak. Tohle nebylo úplně chytré, ale Novalak toho moc nezmohl teda. Ještě jednou start z TV kamery. No, Novalak měl velmi krásný start. A skoro by se dostal na první místo, to by bylo taky pěkný výsledek, ale bohužel dopadlo to takhle. Ještě tam málem sundal jezdce za ním. Tady to úplně ucpal. Díky bohu, mně se ještě teda podařilo projet bez úhony. OK,
Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember there's no overtaking until the timing line. Safety car in this lap. Jak můžete vidět a slyšet, safety car jede do boxu. A my už jsme na konci třetího kola. Safety car byl na trati díl, než jsem čekal. Každopádně už budeme závodit. Jsme momentálně na čtvrtém místě, takže solidní start. Vlastně jsme závodili jenom po první zatáčku a pak byl hned safety car. Samozřejmě využil jsem toho, že Novalak udělal chybu nebo s někým se tam vyboural. Teď pozor už na restart. A neměl jsem úplně nejlepší grip. Nebyl jsem si jistý, na mokru nemám žádné zkušenosti. Na této trati si teprve musím zvykat, kde brzdit, kdy dávat plyn a takhle. Moc to nebrzdí do první zatáčky, na to si dát pozor. Zadu tam na ně číhá Benavides. Teď mám dobrou trakci. Ale jsem moc dálko možná na brzdy. Ale když si bude krivní třek. Oh shit, ne. Jeď. Jsem nechtěl. Mohli jste vidět. Dal se na plnou brzdu a to auto prostě vůbec nebrzdí, ale vůbec. Musím brzdit o dost dřív než na suchu. A co dělá chybu? Pozor na Benavidese. No zatím mi to teda nejede na tom mokru. Pozici jsem si udržel, ale... No musím tvrdě bojovat. Snažit se to hlavně udržet na trati, protože tyhle podmínky jsou opravdu náročné. Benavides bude opět útočit. Kryl si vnitřek. A nemá prostor kam, no a teď pozdě brzdí, ne, tady jsem to ubrzdil docela dobře. Radši to nechám na čtyřce. No ale je blízko, prostě nemám vůbec trakci. Zrychlý zatáček, tam se v málem roztočil Benavides. Stejně jako Novalak. Patrně na ně, budu si kryt vnitřek. Radši budu brzdit dřív, protože tohle bych fakt neubrzdil. Teď dělá chybu Ivasa. Mám dobrou trakci zpomalý zatáček, ale jak přijde na rychlý zatáčky, tak jsem úplně v háji. Já si tady zkusím před něj dostat zpátky. No, teď by to šlo. Pozici mám zpátky. A je vlastně pomalý, udělal trochu chybu, nebo nedokázal se tam úplně ideálně rozjet. A já se toho pokusím využít. A teď jsem se málem roztočil. Ivasa je hned zase za mnou. No nemám tady vůbec žádnou rychlost. Strašně se trápím na tom mokru. A jde opět na vnějšek. A to jsem možná brzdil zbytečně pozdě. Ale ještě jsem to ubrzdil, dobré. Tohle jsou těžké souboje tady. Na Monze. A vyjíždíme do posledního kola sprintového závodu. Ivasa bude opět útočit. Pokud si udržet aspoň to čtvrté místo. Ne. Bez šance. Na těch brzdách jsem strašně slabý. Já bych se zkusil opět dostat tady na vnějšku, už se mi to podařilo, ale teď má velmi dobrou rychlost. Brzdím velmi pozdě. Vlezu se ještě do ty zatáčky. Myslel jsem si, že se to Ivasa pokusí dostat ani třek, místo toho to využívá Vesty. Ne, ale Iva se ho zablokoval. Přijíždíme do cíle. Tak na čtvrtém místě jsme to udrželi. Okay,
Fuh, no, teď momentálně nevím, kde je úplně můj nejbližší rival. Hauger je zde ne, tak ten se musel vyšplhat vysoko. That's it for another race and a fantastic win for Virtuosi. Davide, what do you think made the difference here? The difference was in the strategy. Credit to the driver for sure, but races like this really drive home how much of a team sport this is. They did a lot of work on the pit wall to really make the most of each stint and to make the best use of the tires. But that said, all of that would have been for nothing without a talented hand on the wheel. And here are our podium drivers today after that excellent race. They've excelled here as they so often do, and it's a well-deserved victory. Virtuosi then. Tady jste mohli vidět nádherné pódium speciální na Monze. Tak ukáž, jak jsme na tom. I'll probably go for Amaury Coldil. Okay. The team did a good job with the strategy to put him in the pack, and he was good enough to take the opportunities. After all this drama, you'd be mad not to join us for the next race. We hope to see you then. Take care. A moje 23-bodový náskok a pouze Hauger se může dostat přede mě. Na to bych potřeboval vyhrát závod a já nesmím bodovat. Nebo bych musel být maximálně desátý, myslím. A vzhledem k tomu, kde Hauger startuje a kde startuje, tak si myslím, že mám to hodně v kapse, ten titul. Takže pak nějak vypadá jako 11 bodů. 11 bodů, no, tak teď budem doufat, že Novalakovi se už start povede a bude bojovat o body. Oba dva. Jestli MP Motorsport budou startovat hluboko v poli, kde teda skončil Hauger? No 12. ale startoval, se nepletu, startoval až 20. A darovala 19. no, oni startovali z předposlední řady, tak budeme doufat, že nedostanou se na žádné vysoké příčky. Hello and welcome back to a classic circuit. Familiar to fans the world over, this is Monza. You can hear the cars ready to go. Certainly the fans are ready for some action. We're all set. So let's get this Formula 2 race underway. Monza's emphasis on long, fast straights typically rewards a low drag setup, but teams using that could face some problems in these conditions. Watch out for Parabolica, possibly this track's most demanding corner. We may see cars struggling for grip there. And here are the driver grid positions for today's race. A fantastic effort from Enzo Fittipaldi yesterday puts him on pole position. And it's Frederik Vesti in P2. Looking down the rest of the grid, we have Stanek, Benavides, Ayumu Owasa, and Porcher, Behrmann, Cordiel, Novalak, Isaac Hadjar, Martins, Doohan, Juan Manuel Correa, Richard Vachon, and Boshong, Nissani, Leclerc, Zane Maloney, Deruvola, Hauger, Crawford, and Kushmini completes the grid. Now it's almost time to lights out. So let's get down to the track. Someone who no doubt has had their fair share of experience in the rain is the 2012 GP2 champion Davide Valsecchi. Davide, how do you deal with the rain out on the track? Well, Alex, when rain's involved, it's important to keep your cool. All it takes is a tiny bit of contact with a wet curb and you lose control. If you're panicked, it's all over. We're certainly in for some excitement today, that's for sure. No, jak můžete vidět. Okay, here we go. I know what you can do. Don't let me down. Prší ještě více než předchozí závodě, pokud se nepletu. Ale ke konci závodu by mohlo přestat. No. Je to tak. Pojďme na tyhle, pokud teda opravdu přestane pršet ke konci, tak opět asi nebudu přezovat na nový pneumatiky. Já nevím, jestli jsou schopni, no, obávám se, aby to neupadlo znovu jak v Rakousku.
Uvidíme, budeme se hodně pozorně dívat na předpověď a podle toho se rozhodneme v průběhu závodu. Každopádně, teď jdeme na to. Romanovi vlastně stačí, aby se dojel třeba na 8. místě a má to v kapse. Start. Jsem chtěl říct, že nebyl ideální, ale dostal se aspoň na druhé místo. Chyba. Dobré. Chtěl jsem jít velmi pomalu, abych nezískal žádnou penalizaci. Naštěstí nic nebylo, ale musí se dát pozor na jezdce za mnou. Iwasa. Pozor na něho. No. Jak říkám, ty brzy jsou fakt špatný na tom okru a ještě teď, když prší víc, tak je to ještě horší. No tohle bude jeden z nejtěžších závodů. Teď mám docela dobrou rychlost, ten výjezd nebyl až tak špatný, ale Iva se opět útočí. Dobré, dobrodili jsme to. A pozici jsem si uhlídal. A jsem udělal chybu. Naprosto zbytečná chyba. Naštěstí jsem penalizaci nedostal, ale opět zapomněl jsem, že mám brzdit dřív a ublížil si takhle svoje šance na titul a na titul pro Trident. Trident potřebuje získat 11 bodů, to by pokud oba dva, jestli MP Motorsport zůstanou na nebodovaných příčkách, tak čtvrté místo by nám mělo postačit. Takže budeme bojovat za každou pozici. Kde máme žluté vlajky? Někdo tam stojí na trati a zablokovala se celá... A máme červenou vlajku! No... Teď otázka, bude mokro po červeném vlajce nebo bude sucho? Je sucho! No, tak toto bude zajímavý. No pojedeme určitě na měkký pneumatiky, až použili jsme sice... Jo, použili jsme jeden, takže máme čerstvý měkký pneumatiky. Pokud se nepletu. No, tak to určitě. Tohle určitě vedeme a já myslím, že tohle nám hodně hraje do karet. Díky bohu uschlo. Takže už to nebude takový problém na brzdách. A teda nemám tušení, co se tam stalo za námi. Každopádně my jdeme na restart. A tady opakované záběry z důvodu, které způsobily červené vlajky. A opět je to Ralf Boschung, tedy opět. No a tady se dokonce úplně zasekl. Ralf Boschung totiž se roztočil dokonce dvakrát i v Nizozemí, který bohužel jste teda neviděli. Tady ještě záběry z televizní kamery. No naprosto jednoznačně chyba Boschunga, který si špatně odhadl zatáčku a zablokoval tam celý průjezd. No není divu, že byly červené vlajky. OK. Dobrý start. A dostáváme se okamžitě na první místo. Už se můžu víc opřít na brzdy. A ten by tam nenechal skoro žádný prostor Fittipaldi. Teď to bude zajímavá druhá část závodu. Všichni máme čerstvý měkký pneumatiky. A já se dostávám do čela, pokud mě tady někdo se mnou dá. Ne, jsem v čele. Tak teď budeme bojovat o každou pozici. Iwasa utne, to je Fittipaldi. Fittipaldi útočí, ale neodhodlal jsem na žádný útok. Teď už ano, ale je pomalý.
My se musíme bránit zuby nechty, protože jsem zjistil, že Daruvala v týmu MP Motorsport se dostal na 10. místo. Takže teď opravdu nesmíme ztratit žádnou pozici. Fittipaldi se málem roztočil, stejně jako Novalak v předchozím závodě. Takže jen jako závratní rychlost, to se říct nedá, ale určitě se můžu víc opřít na brzdech, na brzdách. Pozor, Fittipaldi opět útočí, pro mě nejrychlejší kolo, ale to zatím vůbec nic neznamená. Opět žluté vlajky. Tak, teď jsem ho, teď to radši vzdal. A trochu jsem ji podjel. Martin skončí. To vypadá spíš jako technická závada, než nehoda. A tedy bez safety caru. Fittipaldi útočí. Už má DRS. No tady se radši stáhnu. Nechceme riskovat. Vůbec se to neprojel ideálně, ale ani Iwasa, takže to jsou dobré zprávy pro mě. Daruvala už se probojoval na 9. pozici, tím, že myslím Martin zastoupil, tak se posunul. Stejně taky Novala, který je momentálně 8. Takže druhá pozice zatím není žádný problém. I tak budeme mít konstruktérský titul. Dostáváme se do předposledního kola, mám dobrou rychlost. Ale myslím, že není úplně nejmoudřejší teď útočit. Musím si ho vyhnat tak, aby byl na vnitřku. Já ho pustím před sebe. A pokusím se být co nejblíž, abych ho v další DRS zóně, nebo tady na další cílové rovince předjel do posledního kola. Jsem relativně blízko, ale přišlo mi, že v posledním kole jsem byl trochu blíž. Lehce se dohání, zkusím brzdit později. Důležitý je průjezd. Průjezd nebyl špatný, no uvidíme, jak to dopadne teď. 4/10. No, budeme muset brzdit velmi pozdě. Jde na vnitřní stopu. Poslal jsem to na vnitřek, ale neubrzdím to. Dostávám varování, ale tohle musím propustit. Máme pozor na Iwasu za mnou. Chtěl jsem to tam poslat na vnitřek, ale... No jo, já vím, prosím tě. Tohle se mi nevyvedlo. Bohužel jsem brzdil až příliš pozdě. Chtěl jsem jít tam na vnitřek, protože jsem věděl, že z vnějšku nemám žádnou šanci. A tak vypadá, že se budeme muset spokojit s druhým místem. Tady ještě Iwasa se pokusí o útok, ale je příliš daleko. Naopak Fittipaldi přede mnou je taktéž příliš daleko, takže útočit na něho já už nebudu. To bylo těsné, ale se dostal další varování. To by znamenalo časovou penalizaci, ale naštěstí další jezdci jsou 3,5 sekundy za námi. Takže možná by mě to tolik nepoškodilo. A Fittipaldi vyhraje hlavní závod. Roman Staněk přijíždí druhý a to znamená, že vyhrává titul Formuly 2. Tell me, Davide, what was the key to this success? It was down to one thing, consistent pace over everyone else out there on the track. We could spend a great deal of time talking about race and tire strategy, what has occurred on the track, but at the end of the day, the difference here was down to simply being faster on track than everyone else. Amazing skill on show. And there you have it, today's winners. Having raised some of the biggest names in F1 to date, Carlin have once again shown their expertise when it comes to recruiting new talent. No doubt today's winners have a bright future ahead of them. They certainly deserve it after today's performance.
Tak. Davide Valsecchi, who would you say was your driver of the day? I'll probably go for Enzo Fittipaldi. The team did a good job with the strategy to put him in the pack, and he was good enough to take the opportunities. And after all that excitement, I think it's time for a lie down. Thanks for joining us, and we'll see you when Formula 2 returns. Jak můžete vidět, Novala nakonec sedmý, darovala tedy 9. 10 pozic, získal. Pro mě to druhé místo, to znamená, že stávám se mistrem světa Formuly 2, Roman Zajíček to dokázal a Trident se stává i mistrem světa jako tým ve Formuli 2. A to znamená, že tímto aktem si Roman Zajíček zasloužil sedačku ve Formuli 1. Tým se ale ještě nedozvíte. To se dozvíte až v další epizodě. Každopádně, pokud se vám tento díl líbil, můžete dát like, komentář nebo odběr. Pokud se vám díl nelíbil, můžete dát dislike. A zase uslyšíte u další epizody. Mějte se a nazdar!